Čaute u dalšího videa a toto je takové ukážkové video, že do jakých serverov budem chodievať, pokud sa mi chcete do nejakého chodiť a na niečo si vylepšiť. Určite nie. Dobre. Jaké lobby? No, ani to tu vidíte. Ganeteam.cz. Ja napíšem někde tady, alebo tady, já nevím do jakého rohu. Vám napíšem, jaké je IP a tak ďalej. Jdeme na další server. A vidíme sa na dalšom serveru. Tak, sme na dalšom serveru, teraz niečo hrajem. A toto je, si myslím, čo to je? Ale první. Moderátor je všude. Práva moderátora zabijeme. A mimo ňou. Pomoc. Toto je Steelcraft. Si myslím, a prečo je je horda? Byl zabiť mimo, neviem. Dobre, prvého operátora nenačítaného zabijeme. Belole 10. Koľko mám goldu? Nuggetky, oni to premenovali. 52! Ja som ho zabil! Belle byl zabít. Barbujem. Kde je to? Kde je další? Staré první kolo. A kde je další? Tam je! To je kdo? Killalio. Killinko. Dobre, toto je Steelcraft. A jedeme na další server. Majte sa. Pomoc! Mimoni, jdu na nás! Děďas! Prečo jdu vždycky po nich potom, kdo má najmenej auto? Alebo takové niečo. Keď niekto natáča. Sila. To je šila. Šila. Lehká, jo. Tak od týchto robotov to už není lehké. Sila. Nahora. Kde to jsem? Chci být tady. Tak, další server je, jak se to volá? Hypixel. Hypixel. Jsem z toho robil video, ale nebylo to dobré natočené. Kde jste láve? No, dá si asi na chvilku rychlo na to dohry. Oh my god. Oh my gosh. Vypadá to tak, že aj tady je Halloween. Tady je Halloween. To už každý vie.
Ultimum teraz. Jo. Echo. Jedeme. To na nich vystřílet. Čo je to jak? To je jak? Že ho na dálku zabíjá. Mám pojď. A nechápem. On mě zabíjí. To je tajemník. Yes. 6 kilů. To je ten hacker, ne? Jo, to je ten hacker. Všetci majú hacker, alebo čo? Prečo má tam jít nie, keď ja som tam? What the fuck? A serveru sú samý hento. Ne. No, dáme na další server. Tak, ako další je Survival Games, pokud si správně pamätám. A jdeme si dát parkour. Ale víte čo? Samovražda. Jej. Do oblak. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Yeah. Dead. Dobre. Rychlo. Toto je ten, jak se to volá, Survival Games. CZ. Tak. Majte se. Další. Už vidíte, jaký je další. Mineplanks. Já vyhodím ty duchu. Od tam, za tam tím gástem vyrobeným. Dobre, další je Hypixel. Je to... Čo je za dům? Villager... Games! Neotravuj. Míš. Jde sa vás sebrat. Tak já budem do vás trávat. Tak to je ráča. Tak se nestíhám. Mineplanks, to je fakt super hra, proto si vždycky zahraju tento paintball. Jo! Toto je ten paintball, super paintball. Jakou jsem to zadal v další. Dobré, další je tento server, jak se robí? Kuplay, co za? Wayplay? Yeah. Au. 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 Jde nahoru. Na Halloweenu je samý gast. To nechápu. Kuplay, yeah.
A ja ďalšiu pokutu ešte vám nejaký. Majte sa. Tak, že vraj už je to všetko z tých serverov, som videl, majte sa, papa. Tak nezabudnem, aké sú to IPčka z tých serverov. A sa to nezabudnem, majte sa.